Abakoviki je nástroj na hromadnou spolupráci lidí, na sdílení informací v rámci firmy i mezi firmami a také může sloužit jako úložiště znalostí, poznámek nebo konceptů pro týmy spolupracovníků. Abakoviki je ideální nástroj na skutečně živý a funkční intranet. V Abakoviki je možné obsah přidávat, upravovat, sdílet i exportovat a také je možné sledovat historii změn. Veškerý obsah je možné full textově prohledávat, takže uživatel snadno najde jakoukoliv informaci, kterou ke své práci potřebuje. Ke každé stránce je možné přidat štítky, které pomáhají kategorizovat obsah tak, jak je pro uživatele přirozené. Pro rychlou navigaci mezi podobným obsahem Abakoviki nabízí panel Rychlé odkazy, který obsahuje odkazy na příbuzné stránky. Jejich seznam je možné filtrovat pomocí štítků, což dále zpřesňuje navigaci. Tento panel umožňuje rychlý a snadný pohyb po tematicky podobném obsahu. V Abakoviki je možné oddělit tematicky různý obsah pomocí tzv. Prostorů. Každé oddělení nebo projekt tak může mít svůj prostor, ke kterému mohou mít oprávnění pouze autorizovaní uživatelé. Oddělené prostory je také možné využít pro aktivní spolupráci s partnerskými firmami. Na úvodní stránce je tzv. Nástěnka, která je naprosto nezbytnou součástí nástroje pro spolupráci a informuje každého uživatele o novinkách, které se v Abakoviki staly. Je vidět, jaký obsah byl změněn, kdy ke změně došlo a kdo ji provedl. Abakoviki tak napomáhá v přehledné a efektivní spolupráci v týmech lidí.